Nazdárek ve spolek. Hru, jak je? Tak momentík. Tři holčičky, jedna manželka, něco mi tu chybí. Tenhle ten? Můj synátor. A já jsem tvůj milovaný táta. No tak řekni to, táta. To víš, že tě má rád, vidíš, jak se na tebe lásky po něm mračí. A mile se odtahuje. Vidíš, že jo, Gru juniore? Gru, musíme si promluvit. Vaše rodina je v ohrožení. Cože? Maxime Le Mal uprchl z vězení. A teď, teď ti pon s tím, Gru. Musíme vás přestěhovat. Je to prodejní autama. Tady je to boží. Olala. Luka. Pokaždé, když něco kradete, musíte si uvědomovat hrozící nebezpečí. Uspávací injekce! Hop!